Já že nejsem filmář, já jsem vystudoval loutkářskou katedru, čili loutka mě provází celý život a dokonce říkám, že všechno, co dělám, je loutkový divadlo vlastně. Ta loutka je jako ten magický předmět. To není hračka. Že? Tady u nás se na to dívají jako pimprlový divadlo, pimprlata, že jo, pro dětičky. Ale tak to není vůbec prostě. Ty přírodní národy, ty Afričani nebo ty v oceány a tak dále, ty šamani prostě používají loutky v komunikaci nejenom s tím nadsvětem, s těma bohama, ale i ve vztahu třeba, když léčejí nemocného. Ty šamani, když se převlíkají za nějakého démona nebo za nějaký božstvo, tak oni se převtělejí skutečně. Oni jsou tím, buď tím zvířetem totemickým, nebo tím démonem. To též jako ta animace, že já tvrdím vždycky, že animátor je šaman, že jo? Protože oživuje neživou hmotu. Jenomže on k tomu potřebuje techniku. Jo? Ty šamani ji nepotřebovali, tu techniku. Dokázali to a dokážou to bez té techniky. Tak jako malý dítě to dokáže. Že jo? Pro něj ty předměty jsou skutečně a vnímá je jako živý. Prostě a pro něj žijou ty hračky. Kdežto my teda k tomu musíme používat tu techniku. A právě proto nemám rád tam, kde ta technika z toho čouhá. A to u té počítačové animace je. Okamžitě vidíte, že tohle dělal počítač. A to je to, co mi na tom vadí.